Ahoj, jsem Maki a vítám do dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Po další době tady máme banana, je tam update, ale vlastně ve výsledku jsme čekali, že to bude něco trošku většího. Dostanete tady věc na záda, Venda jí má na zádech, já teda taky, je to teda plechovka, ale dobře, jako arašídu nebo něco takového. Nevím. Nevím, teďko nevidím tam. Já když už, tak jsem chtěla jako tohleto na záda, jo. Já jsem myslel, že spíš to za tohoto budu moc hrát a ani to tam není, takže nevím. Já jsem si to taky nevšimla. Jsou tady teda nový, jakoby nový v podstatě ty banání, ta první řada. Moc se mi teda upřímně nelíbilo. Teda po případě, pokud by se dalo tady něco sebrat vlastně jako by na té mapě a vlastně bychom mohli získat dokonce toho banána, tak by to bylo asi úžasný. Ale myslím si, že tak to asi nefunguje. No, uvidíš, jestli tě třeba nesežeru. Je, Venda je banán, tyjo, tak takhle hned na začátek, tak to je celkem štěstí, jinak koukám na to, že vpravo máme pod, vlastně já tam budu mít webku, vy to nevidíte, ale jsou tam takový, jako ohýnky? Jo, podle mě to je, že si kolikrát si přežila bez toho, aniž by si umřela, si myslím, jakože kolikrát si, víš, jako dokončila kolo. No, jasný, to jako vůbec se nedivím. Tohle zjistíme až teda, pokud teda přežiju. Pokud ne, do prdele, vážně jsem psala, že si já jsem si tě všimnul právě, neboj. Já myslela, že ty jsi šel pryč a já, jo, tak dobrý. mohla bych to aspoň zjistit, teda jestli jako to tak opravdu je, Vendo? A ty bys chtěla? No, jako v celku by se mi to líbilo, kdybych to zjistila, jestli teda to tak opravdu je, než že už mi chybí, nebo už mám vlastně poslední srdíčko. A víte o tom, že jsem si toho nikdy nevšimla, je to fakt asi divný, jo. A když vlastně máte to srdíčko ještě plný, že máte ten život, tak to srdíčko má očička a kouká, a když umře, tak jako to má jak Číňan, jakože jenom čárky. Co? To ani nevím, taky. Očividně nejsem jediná, která si toho fakt nevšimla. Takže jsem za to ráda, že i Venda to nevím, takže dobrý. Kolik si jich prosím tě už sežral? Zatím jenom jednoho, a teď tady nahádím jednoho týpka, nevím jako co tady se o co se jako snaží, ale prostě asi spíš bude hned mrtvej, takže i on si vzal shield vážně, pojď sem, mám tě, dobrý, jak druhej. Dobře. Krása. Někoho teda snědli, já bych celkem chtěla vidět, kde je nějaký ten dort třeba. Ale, Davide, pojď sem. No tak, krása, ještě jednou prosím, jo. 626 je kult. 626, jo? 626, ale upřímně nevím, kde ten kód je. Takže to je takové nemilé, bych řekla. Protože to nevím, že jo. Jsi si jistá, že to nevíš? Nevím. Jo. No, jakože fakt nevím, kde ten kód. Někde třeba dopředu nebo tak? No, nevím, ale našel jsem Davida. Tak papám, hezky, krása. Tak je, vítej vás i tolik, ty kráso, dalšího jsem snědl, skvělý. Ty jo, co děláte? Ty jo, no vidíš, to je dobrý, hele, mně přijde, že moc lidí jako ani nedělá ty puzzle. Třeba ten obraz, teďka se prořeknu, ten, co jsem dělala na začátku, jak jsem u něj chramstnul, tak doteď jako nebyl udělaný. Já teďka slyším, jak tam něco klikáš, no. Takže, že bych šel za tebou. Ahoj. Ne, prosím, no nech mě. Tak nezjistíme, k čemu jsou ty ohýnky, že jo? Ano, přesně víte, tak. Co? Aspoň miluju? Mi můžeš pomoct. Ne, ticho, víte, kde co je miluju? Ten poslední? Držubu. Víte, co miluju? Vašek se vždycky hrozně moc stěžuje, když hrajeme hned první hru a vlastně se nám to nepovede, že nás hned někdo prostě zabije jako cíleně. A on dělá úplně to stejný. Ale já jsem tě nesežel cíleně, chápeš, že ty jak tam jako bych koukala? Ne. Já jsem ti pouze ukazovala svoje záda. No, a ne, nekoukala jsem wow, na tebe. Ty jsi mi ukazovala záda. Jo, a hlavně, chápete to, hlavně, že mu říkám, mám jedno srdíčko, chtěla bych přežít, abych zjistila, co znamená ten ohýnek. Myslíte co? Víš co, Vendo, jestli já budu banán, tak taky nebudu mít slitování, jo? Jo, takže ty vždycky jako jsem, vždycky tě lituju a nechám tě a teďka, ne, ne. Ty zmetku jeden. Ano. Takhle jako cíleně, jo, proti mě půjdeš, jo? Rozhodně. A dobře no, tak okej no, tak prostě bitva mezi náma, jo? Rozhodně, bitva mezi námi dvěmi. Já jsem si to hezky spapal, mám krásně výhru, já jsem velmi krása. Spokojen. A víte, co mě dalšího štve? To, ano, to bude zase moudro dne.
Vlastně vidíte to, vždycky když k někomu, běž pryč, k někomu přijdete, tak vidíte vlastně jeden baťůžek a pak ten ohýnek. Jenom jeden baťůžek? Ne, ty jich máš 45. Ale že to vidíte vždycky u všech ostatních, ale ne u sebe. Nej to náhodou tím, že jako kolik máš udělaných jako, nebo otevřených věcí? Já nevím. Co to mám já? 36. Jo, tak podle mě to otevřený věci nebudou, já myslím, že mám víc věcí než ty, ale samozřejmě to nemůžu tvrdit na 100%, tak na 99%, ale zjistíme to, až to, pokud to víte, tak mi to můžete hodit do komentářů, protože mě to vcelku zajímá, až tve mě to, že já to jako u sebe nevidím. A vidím no, to jenom jdete ostatní. Na prd, no. A jinak teďko já jsem vyhrál a mám teda jenom jeden plamínek, takže nevím, jak se to teda jako počítá, co to teda znamená, protože já jsem jako vyhrál a nedostal jsem za to vůbec nic, jakoby. To je jako pravda, ono jako co si budem, i to, že jsem udělala nějaký puzzle, tak vlastně se mi to nezapočítalo, třeba kdyby se tam počítali puzzle, že jo. No právě, jinak jsou dva banáni, takže to bude trošku těžší teďko si myslím. No, bude to rozhodně těžší a vlastně je nám to v celku jedno, protože stejně chcípnem. Myslíš? Jakože, no samozřejmě, jakože čekáš prostě jenom na to, než umřeš. Čekáš na smrt. Ano. Jedno srdce už mám v háji. Teďka mám teda jeden dort a to typu, že dort je... Jinak 5, 6, 5. 5, 6, 5, ok. Dort tady není. Upřímně teďka jako ty myslím, že tam vzadu, ale koukám na to. Nahoře, nahoře. Mám ten kód tady, počkejte, že hele. 5, 6, 5, tak super. Já, vidíš, akorát jsem šla taky k tobě. Že... A dort je dole, v té malé místnosti. Dole? Nahoře? Díka jsem mu tam dával. A jo, já ho neviděla, no tak jedno srdíčko další v háji. Teďka si teda taky nepřežiju, že jo? To nevadí. Proč se nedá přes tohleto skákat? Já taky nevím, až tvoje mě to dost. No, ne, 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 ne. Taky já už mám jenom jedno srdíčko. No, já zrhám. Dělej, zrhej. Dobrý, zrhnul jsem mu, já mu zrhl. Aha, počkejte, já jsem si... Ne! Ne, David! I am dead. Opět. Jdu zjišťovat ty baťušky. Měla jsem 36. Trojka. Tady ne, tady taky ne, tady... Ne, to prostě tady není. Tak sakra, co znamenají ty baťušky? Ale jako já mám hodně věcí, že jo, za ty kódy a podobně, no, takže to je vždycky jako pravda by to být mohla, viď? Ale, nevím. Hold, asi zase musím počkat prostě na další hru, že jo? Ale to už není můj problém, za to já nemůžu. To je pravda. To je hajzl. Venda právě taky zemřel a chybělo mu jenom 35 sekund. Jo, nějak mě David sežral přes stěnu, nevím jak. Maki. Ty už jsi zase. Jo. Ty vogo, chápete to, já na to nemám štěstí. To je nus. Nevím, jinak ale Maki, aspoň jsem zjistil, o čem je ten plamínek. No, o čem je ten plamínek, prosím tě? To znamená, kolikrát se za sebou připojila do hry, jakože kolik dnů za sebou. Ok, tak tím pádem to je úplně zbytečný. Je to úplně k ničemu věc. Fakt jako je to jenom o tom, že jako to prostě znázorňuje, že tu hru hraješ třeba hodně pravidelně a podobně. Jako každý den a podobně. Aha. Jo, tak jo. To by prostě u nás neprošlo. Přiznáváme, nehrajeme to tak často. Ale, okej, okay. To je možná, trošku mi to připomíná, nezbírá se něco takového i na Snapchatu náhodou? Ne, tam se sbírají plamínky, že ty si ty plamínky nějak jako by posíláš, ale já už si vůbec nepamatuju taky. No vždyť jo, plamínky, tohle je taky plamínky. Maki. Coin sbírám. Ale druhý. Dobře, tak tentokrát tě nechám, pokud ale budeš jako poslední, tak tě zabiju hned. Dobře. Dobře. Prostě máme takovýhle deal mezi sebou, jo, teďko. Výjimečně, jo, si takhle jako to, jo, do toho jdeš. Někdo ti právě uklouznul na tvé banánové šlupce. Ano, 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 já už tam jdu hezky za ním a jdu ho spapat ještě jednou. Tak, pojď sem. Ham. Ham. Což je to nějaký jiný, aha. Já teďka hledám... Dort. To je divný, toho týpka jsem už kousnul dvakrát a on je furt má dva životy, chápeš to? Cože? A Maki zývá. Maki zývá. A David klouže. David klouže, tak uklouznul na banánu. 3 minutky tady. Chápeš to? Tady týpek, vole, má v ruce banán. Teda dort. Proč to nejde odevzdat k tomu dortu? Tak co? Co má banán nebo dort?
Dort. Kdo se uklouznul? Já. Tamhle v dálce. Maki! Dobře, tak teďko ne, no. Jak jsem ti to sliboval? Já jsem uklouzla, mám dort a jdu ho tam dát. Teda dobře. Ještě ten dort musím najít, jo. Ale coiny jako asi neseberu, musím jich sebrat ještě 10, což je jako dost. A teďka no, upřímně jsem úplně jako ztracená, kde se vůbec jako nacházím. Ale cože, on si vzal shield zmetek jeden. Já jsem chtěl říct, že budu happy, když sežeru Davida, jo, takže to bude nejlepší. Je, maky, no tak nic. Ty vogo, kde je ten dort? Já ti nepovím. Já občas jsem tady strašně ztracená. A tady někde bude tamhle. Občas jsem ztracená, kde se jako momentálně nacházím, nebo tak jo. Co si budem zatím jediný quest, tak jsem udělala já a to byl ten obraz. No to je dobře, ale. Není to trošku smutný, že vlastně nikdo jiný nic nedělá? No, to bude třeba tím, že David furt umírá. A, furt... někdo něco udělal. Furt se nechává žrát. A, kolečka jsme udělali. Víte co, tak zkusím. Je! Yeah! David právě zemřel. Nepsal ano. Mi někdo kód? Ne. Já bych chtěl klidně mohl říct, že nakolik mě se teďko šel. Fakt? A, druhej! No, takhle na ní asi jako... Oh, hovno, já na něj přišla! Jako vážně? Jako vážně, přišla jsem na něj. A to... už jsme jenom tři, kteří musí 40 sekund přežít. A vlastně, co nám jediného chybí, tak je dort. Další spapanej, takže dva už mak jenom. Už jenom je jeden. Už je to velice blízko. Už jenom jeden, jdu za tebou. Aha, ještě jeden. Sorry, já jsem myslel, že jsem ještě ten druhej. A nebo jsem chtěl? Ty vole, tam chybí ještě jeden dort, chápete to? Já už myslela, že už tam budou všechny a ono, ne, ale mám všechny coiny. To je ten poslední. Chystám se na tebe, Maki. Ne, teďka tak, uklouznul. Pojď sem. Proč nemůže mít dort v ruce? To ti nepovím. Ham. Maki. Ne. Jseš připravená? Ne. Jak ne? Ne. Tak, proč jsi tak rychlej? Mám rychlé banánové nožky. Je to, že tudy? Aha. Maki. Běž! Já ti říkám, běž! Maki, ty si děláš... Ty jsi to nesebrala! Vždyť jsem to vzala! Nemáš to! Vždyť jsem přes to přišla do háje! No, já jsem spokojený. Vážně mi chcete říct, že vlastně hráli jsme tři hry a já jsem ani jednu nevyhrála, nebo ani jednu jsem nepřežila. Ano. To je asi můj konec, asi už to hrát nemám. Takže tak, upřímně, ten update nic moc. Možná příště mi už ani o tom nepište, že něco je novýho, protože měla jsem celkem takový ten pocit, jo, tam je něco novýho a vlastně ve výsledku tam nic novýho není, takže asi tak, my se uvidíme příště a mějte se krásně a čus. Čus.